Aktivní nouzové brzdění upozorňuje řidiči na hrozící čelní střed a vybízí jejich brzdění prostřednictvím vizuálních a zvukových varování na přístrojové desce a na projekčním head-up displeji. Pokud řidič nebrzdí dostatečně, spustí se automatické nouzové brzdění, aby ke střetu nedošlo nebo se minimalizovaly jeho následky. Systém se deaktivovat na multifunkční obrazovce. Systém se automaticky opětovně aktivuje po příštím spuštění motoru.